Myslím si, že dneska byl k vidění asi nejlepší zápas za tím, co jsme měli možnost mi tady sehrát. Sparta k tomu přispěla dobrým výkonem, ale my jsme předvedli výkon ještě o trošku lepší, bych řekl, a zaslouženě jsme ten zápas vyhráli, protože jsme měli víc brankových příležitostí v tom utkání. Udělalo mi to radost, Krištof Čížek mi to před zápasem slíbil, že tu branku dá, takže nebo realizačnímu týmu, tak jsem rád, že to splnil a že se prosadil střelecky. Je to náš cíl, který jsme si s klukama před turnajem dali, že jednak tady chceme navnímat spoustu nových věcí a chceme samozřejmě ten turnaj vyhrát. Každý zápas chceme vyhrát. Máte za sebou 3 zápasy na turnaji, všechny 3 jste vyhráli, ten poslední 1-0 nad Spartou, tak jak ten zápas hodnotíš? Hodnotím ho určitě dobře, týmu ve světě zvládli a doufám, že se povede i finále. Ty jsi hráč Slavie Praha, teď jsi nastoupil proti Spartě, byla to nějaká speciální motivace pro tebe? Určitě byla a jako už od začátku se Spartou úplně nemáme dobrý vztahy, ale jako zvládli jsme to jako tým a i s trenérama. Dal jsi gól, vítězný gól, můžeš mi ho nějak popsat, jak jsi ho viděl vlastníma očima? Já jsem to skoro neviděl teda, já jsem to, Švance mi to dával pod sebe a já ve skluzu jsem to dával na levou tyč do protipohybu brankáře a spadlo to tam. Nechci nějak předjímat, ale tenhle ten zápas proti sobě nastoupili 2 velmi silný manšafty, nebylo to možná takový třeba předčasný finále? Je to možný, ale Plzeň určitě bude taky těžký soupeř, takže uvidíme zítra. Tak kluci, máme za sebou 3 zápasy na turnaji, 3 vítězství bez inkasovaného gólu, tak jak to hodnotíš? Tak samozřejmě tým to zvládl skvěle. Myslím, že jsme do toho turnaje vstoupili dobře s Brnem a doufám, že v tom budeme pokračovat takhle. Ty máš speciální vztah k Brnu, je to tak? Tak bylo to pro tebe speciální zápas, nebo to tak nevidíš? Tak samozřejmě nějak to člověk bere, já s těma klukama trénuju každý den, takže samozřejmě byl to pro mě jiný zápas, ale bral jsem to jako každý jiný soupeř, každý jiný zápas. Ten třetí zápas ve skupině se hrál proti Spartě Praha, což je asi prestižní pro každýho. Asi od první minuty bylo vidět, že ten zápas je trošku v jiném tempu než ty předešlý 2. Jo, máte pravdu, zápas byl... Zápas měl úplně jiné obratky než 2 předchozí a jsem rád, že jsme ho zvládli vítězně. Byla tam taková nepříjemná pasáž, řekl bych v závěru prvního poločasu, kdy Sparta hodně tlačila. Co vám třeba trenér řekl o poločasové přestávce? No, Sparta změnila rozestavení, takže jsme na to museli reagovat, i trenér na to reagoval a potom už jsme to prostě zvládli. Teďka nás čeká finálový zápas, nebo vás čeká finálový zápas. S čím do toho zápasu půjdete? Vzhledem k tomu, že jste všechny 3 zápasy, řekl bych, jednoznačně vyhráli, tak asi ty ambice jsou ty největší? Tak půjdeme tam úplně stejně, nachystaní, koncentrovaní 100% a dáme do toho všechno a uvidíme, jak to dopadne.